Dneska si ukážeme mimo jiné jeden z pražských vodních toků. Teda pokud ho najdeme. Čeká nás zastávka u Libušského potoka. Tramvajová trať do Modřan byla poprvé navržena už v roce 1936. Potom na začátku 60. let se ale začalo uvažovat o výstavbě metra D, které by místo ní obsloužilo zdejší sídliště. To ale, jak víme, nestojí dodnes. A tak přeci jen, i když s mnohaletými průtahy byla nakonec trať vystavěna a provoz na ní byl zahájen v květnu 1995. Vybavení zastávky je jednoduché. Střížka s lavičkou a odpadkový koš. To všechno na nástupišti pro dvě soupravy. Ta jsou obě v mírném podélném sklonu a proto je přístřešek do centra podložený touhle betonovou kostkou. Už od smyčky vede trať v otevřeném svršku podél ulice Generála Šišky. Pod zastávkou se ale esíčkem dostává do prostřed komunikace. Po ní jezdí autobusy linky 165, kterým zastávka také slouží. Zastávka autobusu leží asi 90 metrů od té tramvajové a stejně jako ona nevyniká ničím zvláštním. Stojí též ve svahu a je rovněž stroze vybavená. Jediným znatelným rozdílem by snad mohlo být stáří a vzhled těchhle přístřešků. Jméno zastávky je nepochybně odvozeno od Libušského potoka, který je k vidění hned tady vedle trati. To byl samozřejmě jenom hloupý vtip. Skutečný potok teče pod srázem na druhé straně tohoto zarostlého valu. Abychom se k němu dostali, musíme ale jet na vedlejší zastávku, poliklinika Modřany, a odtamtud se nějakých 200 metrů projít lesem. A jsme konečně u něho. Přitekl z Libuše skrz Modřanskou Rokli a odsud pokračuje v podzemí až k Vltavě, kde se do ní vlévá. Celkově považuji zastávku za průměrnou a něčím výrazně zajímavou. A přestože jsme i ten potok nakonec našli, dnes to nebude za víc než 53%.